takovýho nejraději velmi těžkého soupeře. A však tenhle mě dohání k šílenství. Ale utkání ještě není u konce a já se bez boje nikdy nevzdávám. To se velice podobám, milí přátelé, hlavnímu hrdinovi našeho dnešního příběhu, který se hraje svůj životní zápas v nechutné podívané, kterou jsem nazval Únosce. Únosce. Dítě na vás může působit velmi zvláštně. Zvláštně, nikoli legračně. Vikář v našem kostele jednou povídal, že děti jsou darem božím tomuto světu. Nevím, jestli s ním mohu souhlasit. V hloubi duše si myslím, že podobná hesla se hodí leda tak na trička. Přesto na vás malé dítě může působit velmi zvláštně. Ahoj. Nazdárek. Ahoj. Hezké. Chlapec nebo holka? Chlapec. Přítelkyně má taky chlapce. Co je? Co? Ne, ale to... Ne. Dokud nepřijde dítě, na spoustu věcí vůbec nepomyslíte. A pak už je pozdě. Musíte ho živit, šatit a opatrovat. Nazdárek, chlapečku. Je s ním spousta starostí a také výdajů. Já si ho vezmu. To byste se divili. Chceš k mámě? Chceš k ní? Dítě může rozložit každý vztah. I ten nejsilnější. Věřte mi, vím to z první ruky. Moje přítelkyně a já jsme docela obyčejný pár. Když jsme se poprvé setkali, byla těhotná a neměla kde bydlet. Bylo to okolo Vánoc a lidé ke mně chodili jenom na toaletu. Moc lituji, ale toalety jsou určeny pouze pro zaměstnance. Chtěla jsem vám jen něco nabídnout. Promiňte, no tak co pak máte? Jakou má tohle asi cenu? To je památka? Po babičce. A... Co je? To nic není. Tak kolik? Nejsem si jistý. Musím se podívat. Malý okamžik, počkejte tady. Madam! Madam! Já nevím. Omdlela jste. Mám vám zavolat sanitku? Ne, žádnou sanitku. Určitě, zavolám raději doktora. Ne, ne, kolik mi dáte za ten náramek? Má cenu takových 350 liber, ale mohu vám dát jen 75. Radši si ho nechte. To nejde. Potřebuju peníze. Patřil vaší babičce? Hele, vezmu si těch 75, ano? Posaďte se. Je vám dobře? Jo. Vážně? Ano, vážně. Ne. Máte vůbec kam jít? Víte, jestli nejste ochoten dát... Bydlete u mě. Cože? To ne. Do narození dítěte. Zvažte to. Je to od vás hezké, ale nemohu. Vždyť vás ani neznám. Jsem majitel, žiju sám. Navíc, necháte si ten náramek?
A co? Jsou Vánoce. To by nikdo neměl být sám. Chci pomoct. Jste osamělý, Denny? Nikdo už mi tak neříká. Děkuju. To jsem. Já taky. Hele, Denny, budu k vám naprosto upřímná. Otec tohoto dítěte mi velice ublížil. A já za něj nehledám žádnou náhradu. Já potřebuju přítele. Tereza byla senzační. Jak měsíce plynuly poprvé v životě, jsem si uvědomil, jaké to je někoho milovat. Nevadilo mě, že je těhotná s jiným, že v noci spolu ne... Však víte, ani zamák mi na tom nezáleželo. Jediné, na čem mi záleželo, bylo její štěstí. Nafoukl se jako balón. To se nestalo. Ty si vymýšlíš. Nikdo není tak hloupý, aby dával křečka sušit do mikrovlné trouby. Udělala to kamarádka sestry jednoho zákazníka. Je to pravda, vážně. Kdybys nepovídal. Poslechni, Terezo, můžeš tu zůstat, jak dlouho budeš chtít. I s dítětem. Opravdu. Vážím si toho. Miluju tě. Sklidím ze stolu. Její pohled mi to potvrdil. Také mě milovala. A nemálo. Nezáleželo na tom, jak jsme začali. Teď jsme byli spolu a všechno bylo dokonalé. Já, Tereza a dítě. Říkala jsi, že dneska půjdeme do kina. Já nemůžu, vidíš, bolí ho bříško. Proč, prosím tě, nejdeš sám? Proč? Protože sám už jsem šel posledně. Chci chodit s tebou, tak jako dřív. Nebuď jako malý kluk. Možná by tolik nebrečel, kdyby na zadku neměl to veliké, ošklivé mateřské znamínko. Myslím, že to bylo zřejmé. Nebyl jsem naštvaný kvůli sobě, byl jsem naštvaný kvůli Tereze. Za všechno mohlo to dítě, vysávalo z nás všechen život. Pořád muselo být středem pozornosti. A to mi vadilo. Bylo třeba něco podniknout. Omlouvám se za včerejšek. To nic. Hlavní je, že si problémy dokážeme vyřešit. Chtěla jsem dělat pantomimu. Co ty? Já... Nedala by si spárek? Jo, moc ráda. Není ti zima? Nemáš hlad? Copak? Neházej tak vysoko. Říkám, neházej tak vysoko, vyjdu z tempa. Varoval jsem tě, ale ty jsi nedala říct. Chytej. No, jdu pryč. Končím tím každé vystoupení. Je to moje vrcholné číslo. Ale ty se s tím nemohla spokojit. Ty prostě žárlíš. Krabice? Uvnitř krabice? Uvnitř krabice. To bylo přece odedávna moje kouzlo. Moje! Ale už není. Jsem už teď lepší. Ty!
Řekl jsem ti, abys mě nekritizovala. Přestaňte, zavolám policii. Plán se zdařil. Byli jsme volní. Snad se dá něco dělat. Podívejte, vzdal bych se své výplaty, kdybych vám to dítě mohl přivést. Uděláme, co bude v našich silách. To znamenko nám pomůže, ale potřebovali bychom popis toho muže. Už jsem vám přece řekla, že měl masku. Co ode mě vlastně chcete? Terezo, neber si to tak. Udělala si vše, co si mohla. Já také. Proč mi jen vzali moje děťátko? To máte, dejte jí to. Potomhle usne. Musí si odpočinout. Pane Skeksi, budu k vám upřímný. Každým rokem je v téhle zemi pohřešována více než stovka dětí. Berou je někdy rodiče po rozvodu. Někdy duševně narušení lidé. Existuje tu i černý trh. Zbytek... Chcete říct, že nemáme moc velkou šanci, že se nám děťátko vrátí? Chci říct, abyste se připravili na všechno. Nemohu vám nějak zaručit, že se nám ho podaří vrátit zpátky. Chci svoje dítě zpátky. Nedělej si starost. Prosím, najdi mi moje dítě. Neboj, najdeme ho. Danny. Ano? Sedni si ke mně, prosím. Prosím. Ano, jistě. Nezapomeň, ať už se stane cokoliv. Zůstanu s tebou. Nikdy tě neopustím. Budeme se mít jako dřív. A ještě líp. Můžeme si pořídit naše dítě, když budeš chtít. Miluju tě. Chci ti to dokázat. Ne! Nechně! Ne! Nechně! Ty nechápeš, já nechci tebe! Já chci svoje dítě! Tereza chtěla hrdinu. Kdybych jí vrátil to dítě, musela by si mě zamilovat. Cože chcete? Abyste mi to dítě vrátil. Ale já vám ho nemůžu vrátit, je pryč. Jak to? Vzali jste si ho nedávno. Ano, ale už jsme ho předali novým rodičům, hňupe. Tušíte vůbec, jakou cenu má asi takové bílé novorozeně? Jo.
Vždyť jste mi zaplatil. 2000 liber. 10x tolik, idiote. Znám doktory právníky, kteří by dali nevím co za chlapečka, jako je tenhle. Dítě bylo během 2 hodin doručeno na adresu našeho zákazníka. Podívejte, buď to mi ho hned vrátíte, nebo na vás ještě dnes zavolám policii. Dobrá, posaďte se. Vyjádřil jste se jasně. Vraťte mi to dítě. Snepsi. Toto je Daniel's Keks. Jak pak se vede s Keksy? Co? Nijak zvlášť. Pan Skeks po mně chce, abych mu vrátil to malé miminko. Pokud mu nevrátím, zavolá na nás policii. To je výhruška. Jsem zoufalý. Moje přítelkyně... Dobře jsme vám za to dítě zaplatili. To z vás dělá spolupachatele toho únosu. Policii by se to asi moc nelíbilo. Nemuseli by se to dozvědět. Vy to stále nechápete, Skeksy. Skeksy! Tohle si zapište za uši, jestli vás ještě někdy uvidím. Potom jste synem smrti. Terezo? Terezo? Pš, Denny. Nevidíš, že spinka? Mamičin miláček se schovával v harampání za domem. Víte, ano. Lukáš, broučku. Ne. Raději si ho vezmu. Pardon, co jste říkala? Mé dítě. Prosím, dejte mi ho. To dítě mě přivedlo na skvělý nápad. Mohl bych pomoci Tereze a stát se rodinou. Všechny děti si jsou podobné, všechny jedí, spí a pláčou. Jaký je v nich rozdíl? Podle mě jsou všechny děti stejné. Dejte mi ho. Ne! Moje dítě! Moje dítě! Moje dítě! Šéf se v tobě nemýlil. Předpokládal, že se o něco pokusíš. Tady je! Chyťte ho! Ho. Dej mi to dítě! Bylo to Terezino dítě. Moje dítě. Ale nemohl jsem s tím nic dělat. Chudák Daniel. Jistě netušil, že mu tahle velká láska takhle zkomplikuje život. Ale skončil nakonec se zachoval správně. V českém znění účinkovali Michal Jagelka, Zuzana Skalická, Jan Přeučil, Jan Schánilec, Miloslav Študen, Miroslava Součková a další. Překlad Nikola Brůdr, zvuk Jaroslav Novák, produkce Filip Smola, Marcela Bártová, dialogy a režie českého znění Zdeněk Mahdal. České znění připravila firma TS Production. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1998.